Celá. Já jdu na Island, tak jsme vám ukázali všechny zbraně, co můžeme. To byla odstřelovačka. Já jdu na VAR PvP s odstřelovačkou. Já tady budu skákat, hop. Já jsem mám se teďka VAR mám zapálila. PvP, dobře, mám v ruce odstřelovačku a jdeme po nich. Já se mrknu, jo, já tady mám kamennou suť, no a hlínu mám už jenom 25. Já si tady zdokonalu pořád domeček. Můj Island, protože mě to baví. A chci ho mít největší ze všech Islandů a potom tady chci postavit jakoby dům, normální, obyčejný dřevěný dům. Začne jako zabít jinak. Takže další video, druhý díl, bude... My jsme tady jako vytírali, jo? Bude to... Iveta, řekne, proč se tady procházíš? Jo, a to kříku teda vůbec není. Bude to, tak jsem to zapomněl. Bude paintball, abyste se měli na co těšit. Pak půjdeme zase na nějaký jiný server, dáme nějakýho eventíka. No ale nebudu vám říkat něco dopředu, protože to potom by nebylo překvapení. A jinak vám řeknu, co bude druhý díl, jo, bude to paintball. Jo, no a pak bude nějaký ten eventík na nějakým... Sakra, já jsem si rozbila farmičku, takže se potřebuji učit. Tady, tohleto. Motičku. Bom. A je to. A vsadím si tam semínka. Hop. A je to. Jinak už mi tady všechno roste. Já teďka zasadím cukrovou třtinu, sice nevím, co mi to je, má cukr. Ale to nejde na hlínu, takže to taky blbý. Ročina jde na hlínu, ale musíš mít pod ní tu, jak se tomu nadává, písek. Ne, dobrý, už to mám dobrý, už to mám sazený. Teda u toho vodu musíš mít. Jo, musíš mít tu toho vodu, ale nemáš mít upravenou tu hlínu jako tím levým tou motikou. Nemusíš, no. Ne, nesmíš, jinak to tam nepůjde. Nemusíš. Ha! Já tady po někom šil a zabil jsem. Nechce mi růst stromeček. Ale to je úplně normální už toho. Ty někam jdeš? A mamka jde taky? Jo, to by jinak bylo mimo video, jo? Nemám byste. Sorry, že používáš prostý slovo, akorát mě tady někdo uráží. Kdo ti uráží, já ho taky urazím. Takže že skončí na zašívání. Urazím. A vím. Umíš urážet. Jo, taky tak urazím, že dneska, abyste jenom věděli, jo, my jsme dneska se s Adamem, no tak to je jeho pravý jméno, moje Lucka. My se tak trošku pohádali a pořád mě posílal blá, nebo píče kráva. Já jsem se nasrala a blokla jsem ho. Tak jenom abyste věděli, že když mě naserete, že to není dobrý. To vám tady Adam může potvrdit. Ona vás si pak blokne a nebude s váma chvilku mluvit a pak se zase s kamarádí. Ne, já jsem čekala, až se mi omluvíš. Já jsem chtěla jenom omluvu. Aha. Já myslím, že máš furt bloklýho. Já si tě prostě bloknu a prostě než se mi omluvíš, tak budeš bloklej. Jako, až se omluvíš, už bloklej nebudeš. Ale jestliže se mi neomluvíš, bloklej budeš. A bude mi to jedno, jak dlouho budeš. Jo, klidně na celý život můžete být. Já málem byl taky, kdybych se jí neomluvil. Ale ne, oni se ti nemůžou omluvit, když je máš bloklý. Hej, tak jim nepiš a dokud se ti prostě neomluví, tak jim neodepisuj. Prostě, když mě budete štvát, nebudete moji kamarádi, nebudete v mých přátelích a bude to blbý. A to vám zaručuju, bude to blbý. Je všecko blbý. A tohle to vůbec nebudu jako řešit nějak.
Teď na vás nechci být nějak hnusná, ale jako je to pravda. Je to pravda. Nebudu to nějak řešit, jo. Já se na vás prostě vyseru, úplně vyseru. Jako, a říkám, a jestli se budeme bavit i na Facebooku, tak vás taky bloknu. A jako dokud se prostě se neomluvíte, tak prostě je mi jedno, jak se omluvit. Prostě přes kamaráda, nebo přes třeba tady. Kdybyste měli Adama, přátelích a mě na Skypeu a já jsem se vás urazila a mě jste urazili a vás blokla, tak se prostě přes Adama omluvíte. Pošlete po něm omluvu a takhle, jo. A já jí to okamžitě napíšu, že? Ale jako jinak si to domluvte, jak chcete. To vůbec tohle to mě vůbec nezajímá. Ano, buďte si klidně. Ale jako Buďte já si, vás stěžujte si tak třeba, nevím. přidám sporu a můžete se jí omluvit jako o slovama, ale jinak ne, ona si vás jinak neodblokne. Neodbloknu. No mi to jedno prostě. Budu chtít slyšet, hele sorry, nebo promiň, omlouvám se. Tohle to chci slyšet, nic jiného. Já si myslím, že dnešní díl bychom mohli ukončit, protože zase, ale mi to šlo vložit na YouTube, protože čekat 2000 minut taky nejsem na moc příjemný. Takže já se s váma loučím, Kinil a Adam 01. Teda, krásně 01. Ahoj! Ahoj. Počkejte, ahoj. Bo.